Již po 21. se na dvoře v Borčicích oslavoval svátek koní. V krásném prostředí Českého ráje se uskutečnilo tradiční setkání milovníků koní spojené s odborným výkladem a ukázkami úspěchů tamní jezdecké školy. Letos už po 22. tady u nás pořádáme Den koní v Českém ráji. Nazvali jsme to Den koní v Českém ráji 2013. Účelem této akce je, abychom seznámili lidi s životem u nás na farmě a abychom hlavně potěšili děti. Náš jezdecký klub si připravil řadu různých scének a vystoupení. No a nakonec bude to co nejvíc Děti zajímá, to znamená své zemi děti na koních. Tady celé léto pořádáme dětské, dětské tábory, na které se může každý přihlásit a kde se děti během týdne naučí základy ježdění. A když zůstanou ještě delší dobu, tak pak už mají tu možnost, když už budou natolik pokročilé, aby si mohli vyjet tady do té krásné krajiny Českého ráje, která nás tady všude obklopuje. Zábavný program členů jezdeckého klubu, divácká soutěž, projíždky dětí na koních to vše bylo záruka, že návštěvníci akce odcházeli nad míru spokojení.